Pokud mě něčím rozčílíš, zabiju tebe a každého v tomto domě. Co jsi to za idiota? Tvrdíte, že nejstarší upír v dějinách světa jde po mně, Eliáš? Jeden z původních. Je celý tvůj. A kam zapadám já? Klaus musí pít krev dvojníka, dokud nezemřeš. Stačí jen miniaturní boj. A je po tobě. Už zase jsi s naší rodinou. Upíří deníky. Další díl už za chvíli na Nova Cinema.